Milí diváci, jsme ve studiu TZB Info a pozvání k dalšímu rozhovoru přijal pan inženýr Petr Wiesner, který je obchodním ředitelem společnosti Tomegas. Dobrý den. Dobrý den. Vaše společnost je známá jako dodavatel zkapalněných plynů. Já bych na úvod uvedl jenom svoji historickou zkušenost, že jsem se kdysi setkal s případem, kdy celé tepelné hospodářství obce či malého města záviselo na velkých zásobnicích, kde byl ukládán propan. Je tato záležitost ještě aktuální nebo už vymizela? Tyto případy instalací, kdy vlastně bylo zasíťováno vesnice, po případě část města, v současné době už nefungují, jsou už mimo provoz. Přece jenom ta síťová část energií patří v tomhle případě spíš tomu zemnímu plynu, jak zkapalněným plynům. Až na výjimky v současné době už takových instalací je hodně málo. Takže my jsme jako dodavatel energií z kapalněných plynů propanu, propan, butanu, více zaměřeni na ty ostrovní instalace, které nejsou propojeny a zemní plyn, a to je naše asi nejsilnější parketa v případě těchto instalací. Je fakt, že hodně třeba nových areálů průmyslových nebo případně dneska i možná i obytných nebo rezidenčního bydlení vzniká tam, kde je velmi slabá energetická struktura, to zná třeba nevede tam ani plynovon, nebo i ta elektrická přípojka je slabá, nedostatečná. Takže myslím, že tam asi vznikají pro vás dobré příležitosti. Já vždycky říkám, že jsme takový předvoj zemního plynu, v případě, pokud ještě tam přípojka zemního plynu není, v případě, pokud už třeba kapacita je plná a rozšiřuje se třeba průmyslová zóna nebo nějaká skladová oblast, tak potom my jsme první na ráně, s kým se vlastně ten zákazník nebo investor začne bavit, protože my jsme velmi jakoby flexibilní v otázce těch našich instalací. Ono je to jednodušší, že nemáme žádné dlouhé přípojky, to znamená zásobníky dáváme přímo na pozemky investora, zákazníka. Takže nemusíme si vyžádat souhlasy v případě, pokud ta přípojka jde přes jiné pozemky sousedů. Ano. Takže to je naše, dá se říct, jakoby velká výhoda. A další výhodou je vlastně i ta vlastní investice do přípojky, kdy vlastně zákazník tu přípojku nemusí financovat, nemusí se starat o nějaké regulační stanice. Takže v tomhle případě ten náš přínos pro toho zákazníka si myslím je hodně zajímavý. Mohl byste asi tak říci u tohoto typu zákazníků, dejme tomu, jak se pohybuje jejich roční odběrová množství, nebo jak bychom mohli říci, že jde o areál třeba rozsahu 1 hektaru nebo stovek metrů čtverečních. Ono záleží, čemu je ten areál určen. Jsou areály, které jenom temperují, a potom jsou areály, které vyžadují teplotu na úrovni 15-20 stupňů. Takže většinou se to řeší individuálně na základě toho projektu a na základě požadavku zákazníka, co tam se bude skladovat. A můžu říct, že máme zkušenosti, ať už s tou verzí, kde je potřeba vyšší teplota, anebo i s tou verzí, kde vlastně se dochází jenom k temperaci. Ty množství jsou potom rozdílný a dochází k tomu, že vlastně ty odběry jsou v úrovni, řeknu, 50 tun, až řeknu dvojnásobných hodnot při celoroční spotřeby. My se zatím bavíme teda jenom o vytápění víceméně, ale předpokládám, že uplatnění nacházíte i v průmyslu, to znamená i pro ty průmyslové technologie. Průmyslové technologie jsou poslední dobou hodně zajímavé. Malinko je takový odklon ve sklářství, který po krizi v roce 2008 bylo v velkých potížích. Tam jsme měli řadu instalací. V současné době jsme hodně napojeni na takovou tu, řeknu, lakírnickou nebo část trhu, kdy vlastně lakovací boxy se začínají velmi často, nebo tam se velmi často používá propan. Takže v tomhle případě se snažíme tento segment, aby pro nás byl taky zajímavý.
Když si představím zásobník na skapalněný plyn, je to tlaková nádoba, že vyžaduje určité bezpečnostní splnění bezpečnostních předpisů. Je zásadně rozdílný přístup k zásobníku u rodinného domu, který bude, dejme tomu, řádově 1, 2 tuny, 2 tuny, anebo potom velkého zásobníku pro průmyslový areál? Je tam zásadní rozdíl u malých těch instalací u rodinných domků, se nevyžaduje stavební povolení. Takže je to velké zjednodušení, i když řada těch stavebních úřadů vyžaduje nějaký projekt, kde se posoudilo ze strany jakoby hasičů, jakým způsobem to bude zajištěno. Ale v zásadě jako není potřeba stavební povolení. U těch firemních instalacích, tak tam vždy je potřeba projít tím kolečkem stavebního povolení, projektu, schvalování, takže je to trošku složitější, ale zase je to podstatně rychlejší, než budovat přípojku zemního plynu. Věřím tomu, že teda projekt pro velkého areálu samozřejmě zpracovává odborný projektant, případně celá skupina projektantů. Pokud jde o rodinný domek, máte z vaší zkušeností poznatky, že to může zpracovat třeba projektant vytápění, nebo to musí dělat nějaký specialista? V současné době my spolupracujeme v České republice zhruba s 10 projektanty a tito projektanti jsou schopni tento projekt vybavit velmi rychle po návštěvě s naším obchodním zástupcem. Pokud by jich bylo víc, byli bychom radši, ale i tato oblast trošku trpí úbytkem. V současné době se dá hovořit o tom, že projekt pro účely instalace u rodinného domku, tak ty náklady se pohybují na úrovni zhruba 10-12 tisíc. Tam je samozřejmě tam otázka pořizovací ceny, dejme tomu nějaký kotlů nebo něčeho do objektu, přípojka nebo zásobník, ale potom z hlediska provozu rozhodují vlastně nákupní ceny propanbutanu nebo případně skapalněnou propanu. A ty se asi během roku, předpokládám, dost pohybují, stačí sledovat burzu, že? Čili kdy je výhodnější plyn nakupovat anebo zvolit, pokud nabízíte, tak nějaký celoroční průměrnou cenu? Určitě žádnou celoroční cenu. Protože ty pohyby, které jsou, tak stanovení cen propanu, propanbutanu se většinou děje na měsíční bázi. Aha. A vzhledem k tomu, že velká část produktu se dováží do České republiky, tak vlastně tady hraje ještě roli kurz česká koruna, dolar nebo euro. Z toho důvodu, já vždycky říkám, v zimě pochopitelně produkt je dražší, ale jsou tady velmi zajímavé nákupy v průběhu letního období. Ano. A ta úspora na celoročních nákladech se může pohybovat v řádu 10, 20 až 30%. Což je teda relativně hodně. Což při průměrné spotřebě propanu u rodinného domku, který je zateplen, ano, je to moderní typ budovy, tak v tomto případě se bavíme o nějaké roční spotřebě tuna 20 až tuna a půl propanu. Tak si myslím, že to je velmi zajímavý pro naše zákazníky dokupovat nebo nakupovat plyn v letním období. Pokud bychom se bavili teda o rodinném domku nebo domu, teda správně řečeno, tak samozřejmě asi do té ceny plynu se budou promítat náklady na jeho dovoz, čili zřejmě by bylo asi výhodné, usuzuji, volit určitou kapacitu zásobníku tak, aby stačilo ke mně třeba přijet jednou za rok. Předpokládám, že kdybych vás chtěl požádat o dovoz, dejme tomu dvakrát nebo třikrát, tak bych asi platil o něco více. Tam je, já vždycky říkám zákazníkovi, standardní zásobník pro rodinný dům je dvoutunový zásobník. Mm-hmm. Právě z těch důvodů řeknu logistiky, zásobování, kdy vlastně u menších typů zásobníků 1,2 tuny může dojít k tomu, že vlastně ta skladovací zásoba dojde v průběhu zimy a potom zákazník musí nakupovat za aktuální cenu, která v zimě bohužel je o něco vyšší. Mm-hmm. Čili tam to pro ně výhodné rozhodně nebude. Právě řada společností v průběhu léta informuje své zákazníky o možnostech, kdy vlastně jako dojde k tomu předzásobení před zimou. Zákazník má čas
na termín dodání, není tam žádný spěch. Vemte si v zimě, pokud někomu dojde plyn, Ano. tak je to zoufalý rozhovor. To určitě. Ráno mi došel, mám malé dítě, kdy můžete přijet za 2 hodiny, ano, ano. To nejde. Takže z toho důvodu je lepší, pokud se doplňuje v tom IT. A jak je to vlastně se sledováním zásoby plynu? Ty zásobníky jsou vybaveny nějakými měřidly, nebo je to složité, nebo má to případně i možnost řešení nějakého dálkového odečtu od vás? Každý zásobník je vybaven hladinoměrem, který vlastně ukazuje hladinu, nebo měří hladinu toho zásobníku a přepočítává to na procentický objem. To je taková ta klasická záležitost, kde i vlastně ti zákazníci občas zapomenou se podívat a potom dojde k tomu, že vlastně ručička se snaží dostat ještě pod tu nulu. Jo, pod červené plíčko. A v těch nebo v současné době právě se snažíme zákazníka informovat i o možnosti, kdy je instalováno na zásobníku zařízení taková telemetrie, která vlastně přenáší stav toho zásobníku na dispečing, distributora a vlastně na základě i nějakého smluvního vztahu je možné potom zásobovat průběžně bez toho, aby ten zákazník musel v zimě k zásobníku a kontroloval stav hladiny. Takže pak má vlastně srovnatelný komfort jako se zemním plynem, kde také nesleduje, zdali je plynu v plynovodu teda dost nebo ne. Určitě. Je to velmi zajímavá jakoby možnost nebo doplnění služby pro zákazníka. A tuto službu vítá i celá řada, řeknu, průmyslových firm. A co financování zásobníku? Jestli bychom teda mohli ještě na závěr rozhovoru zmínit, je výhodnější koupit nebo pronajmout? Pokud někdo chce zůstat nezávislý, koupí si zásobník sám, jakoby vlastní, s rizikem, že musí nějakým způsobem zajišťovat údržbu, servis, revize tohoto zařízení, to vyhrazené tlakové zařízení, takže to vyžaduje určitou míru obezřetnosti. V případě, pokud distributor nabízí zásobník do pronájmu, jednoznačně doporučuji si do toho balíčku pronájmu zásobníku zakomponovat i údržbu a servis zařízení. Já vám bohužel musím už poděkovat za rozhovor, protože nám čas velmi rychle uplynul. Nicméně bych jen doplnil, že použití zkapalněného plynu může být výhodné třeba při přechodu z uhlí na jiné ekologičtější palivo. Případně je zde ještě možnost dodávat plyn lahvích pro použití například, já nevím, pro grily nebo různé ohřívače na zahrádkách a tak podobně. Čili těch možností určitě mnohem více. A našim divákům mohu doporučit, aby kontaktovali případně vaši firmu, kde jim určitě poradíte, jak s ohledem na tu bezpečnost, tak ceny, vlastní realizaci, projekt a tak podobně. Vůbec, ať se lidi nebojí zavolat, poptat se u nás. Takže děkuji ještě jednou a zatím naschledanou. Děkuji vám.